Holky si strkají pastelky do penálu. Prsty do vlasů. Holky si strkají pastelky do penálu. Prsty do vlasů. Pojď, Kopy! Ukaž nám něco! Ne, počkej, tam je světlo, musíš tam! Ty vole, ta už zase je, ty vole! Po kolikátý dneska? Jo. To je taky prdač, jo? Už si, řekni mi to do kamery, řekni mi to. Kde je kamera? Tady. Jo, už jsem. Už si? A dobrý? Jo. A. Jo. No, co vy dva? Dneska nic? Minule to bylo takový divoký. Hej, Minko. Ha. To vidíme ty ruce tady, ano? Pádičky 2. Ukažte nám něco, kluci. Kluci. Ukaž. Já mám rozhodně pokropat. Uj. Poslány koka tam řekne ti to do prdele. Jo, dík. No, čup. Co to bude? Musíte na světlo, tady moc není vidět, ale. Pane řidič? Co si myslíte o této jízdě? Na piču. Jo? Je to na piču. Jsme druzí. On se dotýká. Pojď. A přišel autopilot. Autopilot je tu. Máme tady nový milostný páreček. Fotbalista, zítra jdeme na party na fotbal, ano. Co to bude? Budou to nebo góly, 3 góly, 2 nahrávky, 3 nahrávky? To byly to ráno. 2 nahrávky, 3 nahrávky, 2 góly, 3 góly? 3 góly, 3 nahrávky, samozřejmě. Ale ne. Kolik bodů? Nevěřím. Holky si strkají co kam? Pastelky do penálu. A prsty kam? Do vlasů. A pozor, Pink Lady je tu. A její show. Jo. Oh, very nice. Ještě. Akorát, hele. Oslavenkyně je tady. A pijeme kečup! A Klára přišla! Podmou je tady! A kupuje drinky za sex, pojďte šukat! Backflip. Máme tady rider číslo 1, 2, 3, 4. Jedeme. Máte řidičský průkaz? V autě. Ukažte mi ho. Nemám u sebe. Kde máte auto? Auto máme tady. Řidič? No. Nepil jste před jízdou? Nepil. Pan řidič nepil. Pan řidič nepil. Podruhé potvrzujeme. Co to mačkáte tady? Co to je toto? Co to je za joystick toto? Vidíš? Nevidíš? Koukáš? Zazumujeme ho. A kouká na trasu. Ano. Jede doleva, doprava. Vůbec nepil. Ano. Vidíme to. Palmero, je to Palmero. Ano. Objem alkohol, ukažte nám. 5,5. Ano. Hezky se usměje do kamery, ale ne.